Nebojím. Já tě nechci. Ne, ty to nenapadne. Můžeš počkat na toho Františka. Ráda, pozor! Výborně. Jde tohle za ruku. To je super. To je kočka! Super! Maho, víš, Uza! Výborně, to je nejlepší otan na světě! Super. Výborně. Pašanda, no, pojď. Já jsem si... Že to hajzlu! Sežeru! Nebo! Jo! Výborně! To ještě nikdy nedělala. Naše kočička! Výborně, Taro, ty jsi nejlepší, pojď! Tatro! Pojď za mámou! Tati! Tara! No to je super. Dej. Sopr. Výborně, no ty jsi kočička! No paráda! Super. Jo, ať to pošle. Ať nás socializujou. Bože, boka jedna. Bože. Ty seš krásný. Ty, víš o tom, že prejdeš pryč, ti říká. Ty pojedeš někam do Prahu, ale to tam fakt jsem přemýšlela, jestli to dávat, jo. Ale je to tam psali, říkám, Ale já jo, to tam píšou. ty seš důra. Ty seš důra. Víš, že tady máme ještě jednoho chlapa, prej? No, gej. To není Petra. Ale je to. Konečně se projevím, jak je oheň.